Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, my jmenuji Marvix a dneska tu máme další epizodu z Lucky Block Raceů. Jsem tady společně s těmihle dvouma, co se tady točí dokola. Ahoj. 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 Já se točím dokola. Jo, tak jdeme na to. Jo. Tak jdeme na to, chlapi, jdeme na to. Jdeme závodit. Co si pamatuju, naposledy to bylo obrovská krize. Tyhle lucky bloky se ničí rychleji než jaký v craftu, to mě znervozňuje. Oh no. Oh no. Kamo díra! Oh ne, ne, ne. No tak to mi kýjebe asi. Oh ne, keep inventory. Dobrý. Je to všechno, všechno dám pryč. Jo, naprosím pořádku. Jasně, padlo tolik tam geplů a godeplů a prostě mi všichni vybouchli. Kam já jsem zase spad? O můj bože. Já jsem vůbec zapomněl, jak je to hloupá video hra tohle. Jau. Kristovi nohy, o můj bože. Hlavně, že mám blazer a ty jebnutej. Jo, tak to mě málem ojel. Kam od někoho ke mně přišel Hero Villager. Jo, to je můj. A ode mě ne. O, velký lucky block, co by se mohlo posrat? Všechno. Pravda! Za někým běží hrozně silný zombík, podle mě. Fajte hrozně vepředu, jo. No, já tady fajtím jednoho silného zombíka, no. Blindness. To za plnost. Já. Morci, proč? Kámo, ještě jednou mi na hlavu spadne kovadlina, já něco rozbiju. Aha. Trpím! A jak bys... Trpím! Jau. Ale mě tady zabíjí, jsem dostal jeden rotten flash. Já hrozně trpím! Zapl prostě noc! Já hrozně trpím! Proč bys si zapl tu noc, kámo? Já jsem nechtěl! Jenomže vy jste měli jo, noc, ale já jsem měl noc blindness a slowness! Borci mě zabil killer bunny. Tak doufám, že bude ke mně, ty vopičáku. Doufám, že jo. Já doufám, že ne, to byl cap. Dobré, kámo, já běžím přesně za Fátěho, takže všechny ty mobky se naagrovaly na něho a já jenom běžím. Tak já ti tam budu hodit granát tobě. Nemůžeš, jinak já hodím granát tobě. Proč se hořím? Proč je tady kapr? Tady letá močák. Pane kapr, ne, ne, ne. Ne! Já trpím. Prdele. Já hrozně trpím. Já taky. já taky trošičku cítím trpěníčko. Oho. Já nemám ani dřevo. Jedem. Ne. Jo, už tak jo. Počkej, cooldown. Jo. Já creeper. Já můžu při cooldownu, vole. Já taky. To je dobrý. Já nic nemám. Kuci, já mrdlo na hlavu, ne? Nevím, proč bys po mně šel, Fáťo. Ty jsi po mně nemusel jít. Mě to doslova sežralo všechny hápka na jeden. Já jsem to viděl. Co to bylo za kokotinu? Co to je za kokotina, kde ty jsi zrazil zaútočit na mě, já jsem tě za to potrestal. Já tě zabiju, zabiju tě. No teď už ne, když jsi mrtvý. No, tak chceš to vidět, já mám konzoli. Tak kde najdu Máru vůbec? Mára zůstal normálně na té mapě. To by to neportlo? Ne, ne? Portlo, já jsem tě tu vlastně viděl, já nevím, proč jsem si myslel, že ne. Já si papu, zabil jsem se sám! O můj bože, to bylo hrozný, já jsem nic neměl, kámo, kromě 12 diamantů, musel jsem si natěžit skurvený, že ho měl ve smeč. No, já jsem byl docela ready, ale zkusím měl one shot potion prostě. Kámo, ale já jsem měl dva velký lucky bloky a oba dva mě vybouchly. Jo. Tentokrát jsem víc připravený než předtím, pane, vůbec se nemusíte bát. Tak jdeme na to. Okej. Okay. Knížky. Okay. To není špatný start. Obrazy, já jsem dostal knížky a obrazy. Enchant. A králíky. Já jsem dostal obrazy taky. A kapra. Kapr jde do práce, to si pleteš. Kovadlina. To není špatné, jau. Au. Dobrý den, Bobe. Nezabijej mě, Bobe, děkuji. O, Giant. Ale Brim vlastně neutočí, že? To je v pohodě.
Nemělo by, no. Okej. Okay. Jo, Vidr! Kamo, proč si tady spawnu vidra? Jau, jo, mě prostě odpálil Lucky Block. Proč kdy jsi vzal ten vidr tady? Zkus ho, nechci nám něco vysvět. Já nevím, jak se to stalo vůbec. Já taky to osobně jako cítím jako vinu Skuciho, ale... Definitivně ano. Jak se nazvám, jsi docela daleko. Ne, jako já nevím, no. Já jsem tu měl Bobíka a on prostě se řekl, že už ho to nebaví u mě, tak chtěl ke Skucimu. Já jsem měl taky jednoho, to je možná můj a ten no druhý... No právě, ne, můžel... oni jsou dva. Jo, aha. Oni se týma pnuli, jo? Jo, na Skuciho. Ne, na mě se týma pnul Vidr. A Slime. Já hořím. Kamu, já jsem zapomněl, jak já hrozně nenávidím tuhle video, hrůz kurvenou. Taky jsem na to zapomněl, no. Ale už jsem si hodně rychle vzpomněl. Kamu, zase hořím, vole! Ne, proč mě sundal? Já jsem byl mimochodem na konci, nechcete nikdo vidr rouse? Pár těch tady jako je u toho vidra, nevím, jak se to stalo. Pane vidr! Pane vidr, můžu mít kamarádi, proboha! Víš, to jsem si speedrunnou tady ta hra. Pan Fatlax je fancy. Já bych jim nešpatnou stranu. Fakt velký Lucky Block vypadl, ale... Kamu, zas! What? Bože, teď je přestarávat Lucky Blocky, které mě prostě insta-killnou. Kamu, já jsem si říkal, proč Skuci běží naproti mě, kámo, a já jsem běžel na špatnou stranu. Jo, mě prostě hodil pohojíc. Dobré, jenom na chvíli. Tak jdem. Tak a teďka neumřu. Tak rychle aspoň. Já se, come on, prostě se nehodil ten potion. Dobře, já mám prostě malé ruce. What? Ten potion je asi těžký, vole. What? Kamo, slepice potála. Nevím, jestli tohle někam vede, Máro. Bral jsem ti něco aspoň. Jako trošku. A já ti neubírám podle mě, co? Jako trošku. Mně tady padají nějaké věci furt. Kam, kde jsou, kámo? Co se mi děje? Já nic nevidím. Já umírám asi. No jebe. Já nemám prostě zbraň do ruky, takže já můžu jenom lukem. Mě baví váš fight, on je takovej cinematický, hodně jak slítají ty šípy všude. Kolik máš jako životu třeba? Hodně, ještě mám hodně geplů a godeplů, takže tady budem dlouho. Já jsem dotáhnu toho vidra, ať se nezapojit. Kočka, mě umírají kočky na vidra, borci. Já jsem, mě vypršel poušel. BOOM! Easy! Bože, no. Jsem říkal, že už jsem připravený, chlapáci. Kamo, jediný, co jsem měl, je Trident a Heroes Bow. Nic jiného jsem nedostal. No, já jsem měl ten Evil Potion a z nějakého důvodu, když jsem ho hodil, tak on prostě spadl rovnou. Protože ty to podle mě hodil prostě... do té trávy před sebou, kámo, na tu trávu. Ne, on jakoby... Ne, on jak kdyby měl gravitaci prostě velkou, on prostě jel dolů. Tak můžem? Bum! Tak dobré, to je ideální start. Mě tady všechno vybouchlo. O ne! Na mě doletělo TNTčko od Skuci! To je fake. To je hodně unlucky. Kamo! Co to je? Co jste to udělali? Co se tu děje? Já jsem taky nervózní. Kolik je tady mobů? Já to vzdávám, já se nedostanu ani dál. Já taky ne. Jak to? Kamo, tady... To se úplně posrali, ne? Tady se úplně posrali. Za 413 bombů, kámo.
Jo, ale takže oni všichni jdou po vás a ne po mně, tak já to spoko. Já zdrám. To nejde zdrhnout ani. Jako nedaří se mi to moc, ale... Mě prostě odpálilo něco u Máry zas. Jau, já jsem na cizí dráze, kámo, já pro... Pojďte, tičinky. Kámo, ta... Co já mám musel, já jsem musel využít Ender Pearl, abych si jinak nedostal dál. Kámo, mě už to po druhé dalo takové to, jak ti to prostě sežere bloky pod tebou a zabije tě to. Já zažívám hrozný život. Tady je hrozný život z magma kýbu a všeho. A všechno mě tady vraží. Zdrám. Naštěstí ono všechno prostě z mojí dráhy leze ke skucimu a mě ignoruje. Kamo, dožnul jsem třeba 10 lucky bloků perlou, jenom abych se prostě dostal dál, abych zas umřel! Já jsem tady hrozně nešťastný, pomoc. Já jsem v pohodě. Jo, nejsem, já jsem lhal. Já jsem lhal. Kamo! Oho! Čau, skuco. Čau. Dobrý. Já ti pomůžu, skuco, zemří. Ne, ale what, to je cheating, kámo, já tě zabiju, normálně, já tě zabiju, jsi mrtvý. Zabil jsem tě přes command, vole. Dal jsem den, tady čudl na to. Ne, command je cheating. Není, ale ty, kámo, ty jsi zabil prostě v této fázi, to není povolené. No, tak to už nejdu ti pomoct. What? Kámo, já nic nemám. Počkej, myslel, že ještě ty? Asi ne. Mě to nedalo ani do spectatoru, mě to vrátilo na trasu. What? Aha. Já nemám OPčka, si nemůžu ani spectatora. Jo, počkej, já ti ho nedám, já tady bojuju o život. OP, Marvex. Když mě to nedalo do spectu, znamená to, že pořád hraju? To úplně nevím, jestli to znamená. Já nás můžu portnout. Ne, ale... Proč? Už jsem umřel. Tak tě zabil. Kámo, kdyby Mára nebyl kotot. Ale já jsem znova taky ready. Dobré. Tak jo, tak já jdu. Hej. What? Pokud máš čokou. Mě to taky vrátilo na trať. Hodně. Au. Co ty máš, jaké věci? Kámo, můžeš mi říct, jak to, že střílíš třeba 40 šipů naraz? Protože čítu. Já jsem tam byl. Kdo vyhrál teda? Nikdo asi. Já bych to nechal asi jako remizu tohle. Sure. No já bych Márovi zakázal prostě mačkat tlačítka, vole, a no. Jako já bych to nikdo myslím, nezakázal. Že bych to možná vyhrál, kdyby mi nás pára neportal, ale skutečně by mohl taky. Já si myslím, že prostě tohle byla remíza. Víš ty co, remíza mezi mnou a skutečně Mara nedostane nic. To mi přijde jako schém. Skutečně, co si o tom myslíš ty? Na druhou stranu, ty jsi zabil dřív, než měl skončit mír fáze jako. To avšak, jak dlouhá je, to jsme nikdy nestanovili, ne? Já nevím, určitě dvě sekundy, že jsem se otočil a dostal jsem IKáčko! Já už jsem byl prostě, já už jsem se stěl realallocatorou a všechno. Já jsem nestěl se ani podívat do inventáře. Tak já ho nějakou ať se tohle neděje. Za pět sekund, aspoň. Okej. Okay. Můžem? Jo. Tak okay, jo. Hodně koní. Au. Co to? Ale to vybouchlo. Já jsem vybouchl. Tam podle mě zkuse na nás páchal atentát. Au. Já si taky myslím. Já jsem ten atentát dostal do zad, takže nevím úplně. No to, kdo tady? Kámo! To už byli moje týmtečka, sorry. Ne, borci, přestaňte. Co se děje do píči? Dobrý, Bobne, poskud si, to je v pořádku. Tady to čas mapy. Dva. Ne, slime. Kámo. Dobrý, ne, naskud jo. Hrozný. Já si nepamatuju, že by to bylo tak hrozný naposled, ale určitě bylo. Já si to pamatuju přesně, takovýhle. Dva.
Jak to, jak ne, to jak už můžu mít tři smrti? Je to actually dobrý. Jsi se zabil asi. Bring home the beacon. Kamo, já nemám žádný jako special itemy, já mám prostě jenom full iron zatím. Já mám full iron, full leather. Mě vypadl mega puffer. O ne. O ne. O ne, bylo poslední, co jsem slyšel a pak jsem viděl výbuch. Ach jo, zase jsem si tohle ale zasloužil, že se mi tam zase spawne miliarda mobů. Asi jsi bylo zlobivej. Kusen otvírá velký lucky bloky, to mi přijde hrozně jako scam. Já jsem otevíral jeden a vypadly mi dobré věci, já nebudu zkoušet moje štěstí dvakrát. Nezabil Kerry. Kámo! Kusen nás bude portit, podle mě už. Myslíš? Jo, přeju portu. Ale to by nemusel. Vás to portlo? Jo. Jo, raz, tak jo. Dva, tři, čtyři, pět. Tak jo. Měl by ten Lucky Bow něco dělat? Jo, aha. Zabil hrozně moc mých pejsků. Mě umírají psi ve velkém, porci. Prdele. Psa v prdele. Proč po mě někdo střílí? Já nemám. Přestaň, Máro. Ty jsi znova umřel. Ano. To něco znamená. Kámo, to byla tak debilní smrt. Kámo, to byla hrozně debilní smrt, jako. To je trapas, kámo. Faťo, musíš vyhrát, abys dorovnal skóre. Já rozbiju bariéru, když vydržíš hodně dlouho a hodím ti věci. Tam je Void? Nemám. Dobrý. Já jsem neměl mlíko. Fakt zvíder domaj. GG? Nice! To je dva body pro Máru. Ano. To bylo stresující hrozně, já jsem měl jenom ten Lucky Bow a snažil jsem se někoho zavraždit. Skutce se zabil radši sám, vole, když to viděl. No. A fakt, že umřel na můj Evil Potion, já ale jsem spokojený. Ale úplně debilně, kámo. Tam bylo hrozně moc jako fakt špatných playů najednou z mojí strany. Já jsem hodil perlu, minul jsem jí, hodil jsem jí do stropu, začal jsem padat. Neměl jsem bloky na X-ku, ale vole někde na 5-ce nebo kde to bylo. Takže jsem se ani nemohl blok klačnout a prostě jsem se zabil na pád sám. Jdeme na to! Jdeme na to. Oh. Tak, bude štěstí... Oh, diamanty! Štěstíčko se pousmálo na moji stranu. Mám plný inventářky, tak. Mám treasure mapu, na co mi to je do prdele? Kamu, já... To píči, já jsem ty lucky bloky těžil krumpáčem, ale má silk touch. Hodně koní, okej. Okay. Ty vole! Já jsem dead. Já jsem tě viděl umřít. Ne! Kámo! Já romantická růže, vůbec nic podle mě. Nic, kámo, IKáčko prostě vybuchl lucky block. Jako můžu rybařit, vole, mám luck of the sea, vole. Dobrý? To je dobré. Zkus, jestli tam přijde vybuchne to znova, tak jsi mrtvej muž, ti říkám. Dobrý. Jsem takový ve stresu, jako z téhle minihry. Já jsem taky hrozně ve stresu. Baby Marvek, čuču. Jdeme to. Jako mi padlo před něm baby Fáťa. Pak ale někde vybouchl, se bojím. Jau. Trpaky, jau. Hovno. Zapl jsem music disk, borci. Děkujeme. No, jste si frajer. Jedna, dobře. Dva,
tři, čtyři, pět. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Nechoďte ke mně, mám ten evil potion, takže... Nechoďte ke mně. Jestli chcete dostat instakill jak Fatlax, tak... Někdo jde ke mně. Nikdo to nepochopil. Že mám strach. Čau, skuci. Čau. Pomoc. Pomoc. Čau, skuci. Co to? Já se posadu. Ono, on mu z druhého vypadne. Vole. Kam jsi zmizel? Kamo. Mark. Můj bože, to bylo golden. Ty jsi měl hero potion na sobě, ne? Já? No. Ne, já jsem na sebe naházel třeba 15 těch lucky potionů. No to jsem udělal taky. Tára má bylo... tříbory, to je špatné, boží. Tak tě musíme týmovat. To bylo boží jo, tohle. Tak jo, můžeme na to? BOOM! Jo. Okay, to fajn dřevo. Kráva. Lami, laguje mi to, co jste tam provedli? Nevím, já s tím doufám nemít společného. Protože já utíkám. Taky ne. Oh my. Já jsem dostal už dva kámo. Creepery. Já jsem prostě já zase dostal běžky. Vybuchující lucky block. Jo, ten je skvělý, no. Já mám taky silk touch. Ty vole! Pánové, mám 11 end portal frameů. Kdyby se mě nasedali, tak vám uteču do endu a mám to v piči. Mě ti jeden chybí. To je dobrá výhručka, ty vole. A jo, mě jeden chybí. No. Vlastně ne, nechybí. Já nemím počítat. 3, 6, 9, chybí jeden. 9, 12 potřebuji, mám 11. Borci, já jsem... Ty nemíš počítat na druhou! Co je na druhou? Neznám. Neumím. Neslyšel jsem. Jo, já mám prostě instant harming potion, ale můžu ho vypít sám jenom. Já ten si no, měl taky, ten je dobrý. No, dělej to. Brambore. Mini zombie. Topím se. Já jsem tu kdysi měl hero villagera, ale on pro mě už tu není. No vole, co mám dělat, kámo, prostě... Pomoc! Já mám další jukebox. Tak ne, no. Pustil jsem ho. Oh. Je, jedna. Dva. Tři. Kámo! Máro, ty jsi zemřel. Já jsem zemřel v neutočení fázi. Tu si prostě umře. Kam jedeš? Já nevidím, chápeš? Co se tady děje? Vola, krize. Kamu... Jo? Dobré. Jaj. Skučo, ty vole, pamatuju si tě lepšího teda. No ale já jsem měl prostě třeba 15 sekund blindness, letali na mě šípy z druhé strany mapy, vole, mám jenom slime bloky, které jsou úplně govnu, protože Fatlax se instantně rozbije. OK, dámy a pánové, teďkom to vyhraju. Ne. Krasata. Guardian. Gast. Hovno, ryby. Parvičky. Velkej. Voda. Pokládám, že vzhledem k tomu, že jsme nevybouchli, tak ten velký byl příjemný. Já. Já jsem dostal prostě mambo jumbo inventář, kámo, vole. Kámo, mě spadl hero potion a vedle toho TNTčko. takže nemáš hero potion, to chápu? Nemám hero potion, přesně tak. To mi prodáš, nemám peníze. Já potřeba bys nevybouchl velký lucky bloku, potřeba bys nevybouchl, prosím. Vybouchl? Mám pocit, že jsem byl pár koček tady v okolí. Mhm. Yes. To je huge, actually. Nechoď k Márovi! Kámo, on mi utekl k Márovi ten kokot. Ty
jsem hrozně takový ve stresu, Borce. Není, stejně nemám peníze. Ale hrozně. Já taky, já musím dostal dva hero vylečeny, ale nemám jediný prostě dia. Já jsem v odskuci někde dostal hit lukem. Tam je skeleton na koni. Je to tak. A jde po mně Bob, jde po mně Bob. What, kdo má sportl? Tak já se... Tak ty krize! Kam lezeš? Píči. Nice, ty se zabil to sám? Se já jsem ho zabil. Ne, já jsem... Hmm. Já jsem se vybouchl na něco. Unlucky potionu jsem dostal hrozně moc. Já taky, já jsem vás poskucoval, ale nějak to nestresovalo. Nemá. Tak vyřešíme tuhle situaci. Ano, někde si, takže já jdu dělat věci. Ještě vidím. Ty nemáš zbraň. Jo, dobrý pot. Já nemám, vole, moc toho. Nic nevidím, otáž se mi hlava! Zabij někoho, Máro, dělej. Zabij skucu. Ne, vlastně, Máro mi nefandím, zkuci zabij Máru. Sorry, já jsem si vás popletl. A kraftím. Tak, a měl jsem někde zbraň, tady, dobré. Je to králík se speedem, chápu. Já nabírám speed. Kam jsi zmizel? Podešel jsem. Kdyby věk... Jo, ne, konečně vím, kdo je kdo, protože věk na sobě oba máte invis, tak prostě já vidím jenom Iron Armor a Diamond Helm. Já to vím, tam blesky, Máro! Dobrý, jsem zuhášen. Mára nějaký hrozně fát. To mi hodně oblížilo. Proč si to přitáhli k sobě? Jaký byl ten plán tam? Nevím! What? Kámo, tady se to udělalo hrozně moc naraz! Oh boy. Já jsem neměl zbraň, já jsem si musel vycraftit, natěžit dřevo. Já jsem měl luk, ale neměl jsem na něj šípy. Jediný, co jsem měl, byly unlucky pouši, který jsem vysnul na fáťu. Můžem? Ready. Jo. Jo. Tak jdeme na to, chlapi. Dýně. Mám e-chesty, chcete si tam někde to schovat? Mám taky. Mám 4. Mám tady slime, ale jde na skuci, je to dobrý. Co jsem udělal? Jsem dostal moc advancementu. Já u mě, vy zahodili Kváťovi do dráhy, už ne. Ty tady, co tady chceš? LOL. Pozval. Tady je nepříjemná situace pro Mega Skucio. Já jsem ten tvůj průchod tam... Ne, o můj bože. Dobře. Pardon. Přiznávám porážku. Mě prostě zabil skeleton někde v prdele. Kamu, jak tam nabíjeli ty mobky ode mě ke Skucio? Ne, nejsem moc nadšený. Jo, to mi zebralo všechny životy na hit a ještě mi to spawnulo Magma Cuba do obliče. Dobrý. Dobrou noc. Dobré, děkuju. Au. Koko. Já jsem dostal poison, kámo, to nevymyslíš. To nevymyslíš. Já jsem si spletl lucky a unlucky potion, hodil jsem pod sebe unlucky a vypouchl jsem. Já jsem tu přeskočil dítě. Já tady hrozně trpím, hrozně. Já vám den. Nebij mě, ty kurvo malá. Jo, já jsem si říkal, že se mi stalo to stejné co Márovi, ale já jsem pod sebe házel lucky pouště a proč se mi během toho zastřelil někdo. Další jukebox. Pouštím. Ne! Ne! Co to bylo? To byla pyramida smrti, já jsem to mohl klačnout, ale já jsem tam měl schody, nebo to já nevím. Charge Creeper, naschle. No to se krize. Jo, kamo tohle... Píči!
Tohle je asi největší hovna, co jsem měl v inventáři, bych řekl, okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Třeba. To byly ty praktické, vole. Vůbec ke mně nechoj, ani to neskoušej. Stihne tě zlý osud. Jo, to platí u mě. Ty jsi šel ke mně? No. Já nic nevidím. Doufám, že Mára by mohla i zemřít, jo. Jak dlouho to je? A dlouho. Kokot asi ne? Jako pokusil jsem se to nějak savenout. Já mám udělat. Dobře, ahoj. Pomoc, zkus, já jsem ve stresu. Proč je tady 30 000 pičevin? Kdo mě? Ubližuje. Kde je zkusa? Za. Tamhle. Kamo, kdo mě tu žere, jo, to je endermitka. No. Piče. Yes! Oh boy. No nic, dáme poslední, ne? Bych to viděl. Ale Fatlax nesmí vyhrát. Jo, jinak budeme muset dát ještě jednu, to je pravda. No takhle, jestli Fáťa vyhraje, tak vlastně Fáťa prohrál jako jedinej. Jo. Ne, já si myslím, že by měl být za 2 body. Ok, tak jako jo, tak tenhle bude za 2 body. No, že buď to Fáťa prostě dorovná. Ano. Jo. Budeme všichni stejně, anebo vyhraju já nebo Mára, ok. Jo. To zní poměrně jako fair. No, nezní, to zní velmi dobře pro Fatlaxe, ale čur. Mára si myslím, že má fatku, ale stíl to, já jsem to viděl. Nechtěl jsem dělat fotky, já jsem na tebe mával jenom. Tku co? Sněz to, na? Ne, to je mega puffer, ty já nejím. Díra. Díra! Pročal jsem až dvojí. Milion zombíků. Tak to je dobře, že seš kousek od toho, odskucené ode mě. Ale mohli by aj dojít. Jo, jsou i u mě, jako no. Oh, já jsem ne. Dostal díru do vojdu, borci. Já tady mám v Hero Village na chudák, prostě musí utíkat od zombíku. Piči. Oh ne. Oh můj bože. Jestli ti to zkuco pomůže, tak já nemám vůbec nic, kromě 2 Enderpearls. Já taky nemám nic. Já mám luk jenom. Já mám taky jenom luk. No, já mám taky jenom luk. Já dostávám kytičky a TNTčka. Jako doslova jenom luk, já nemám ani ty šípy k němu. No to já taky ne. Zase se nepleť. Mm. Kamu, já někoho zabiju! To si nech asi na tu fight fázi, ideálně. Hele, dia. Go. Mm. Kdy, podle mě ale můj hero byl, že už byl dávno mrtvej, no. Mm. Aha, dobře. Počítá někdo? Teď. Je tam Fatlax. Mm, dobré, vole. Dobré. Dobrá rád. Tajnul se, morci, tajnul se. Tak ještě jednu, ty vole. Skuci, já jsem měl prostě 3 šípy a na 2 jsem tě zabil. Oho, já jsem se zabil, jak zkusí první hru. Ok, jdeme na to, poslední hra. Okay. Kdo vyhraje, vyhrál, pánové. Au. To mě hitlo. Já jsem prostě instantně dostal to kokota na koni. Proč jel ke mně? Aby jsi nebyl smutno. To je prostě slime, pičo. Kokot na koni. A hodně zombíků! Kámo! Milion mobů! Milion mobů! 1 500 000 mobů! What? Skuce, já se hrozně oblouvám. Wow, tak já nemůžu nic, ale já mám zas prostě... Teď po mě střílí ještě ten... Ty jsi mi odpálil diamanty! Neměl jsi kámo, tam já jsem...
Já mám depresi! Já nemohl se brát na 2000 zombíků! Já mám depresi! To nejde! Kámo, co se tam děje? Já jenom vidím prostě miliardu hořících mrtvol, co běží po skuty. Super! Píči! Kámo, já, víš ty co, já prostě udělám dobrou věc pro nás všechny a jdu zabít to kotota lítacího. Kámo, velký lucky block byl aktuálně win-win situace pro mě, buď by odbouchal všechny moby, nebo by mi dal diamanty. Nezabijou ti guardiani. Oni mě nenávidí. Piči, já dostanu, vole. Proč je tady zase tmavou? Porci, já jsem se spawnul milion mobů. Kámo. Kámo, já nechci být u Máry, ale mě to... Puste mě ke mně. Já nemůžu jít ani na mojí dráhu prostě. Kámo, proč je to zase tisíc mobek? A všichni jdou ke skoci. Ale všichni, vole. Já jsem spolu další. Já jsem zase u Fatlaxce, kámo, já nemůžu běžet doma, nemůžu, já nemůžu projít, nejde to, ty jsem u Máry, vole. Vždycky ty jak cestuješ. Ale já jsem hrozně znevýhodněný, já jsem prostě uprostřed vás dvou šašků. Kámo, tady, kámo, můžeme zapnout den, vole. Ne, aha, no, já jsem prdeli. Tady mám water breathing. Strength. Jau. Mara, já tě nemůžu hitovat. Já jsem tě prostě nemohl hitovat. Já jsem měl nějaký ultra weakness a prostě jsem tě nemohl hitovat, ale jsem pořád na dráze. Tak já jdu hrát dál. Já si hraju solíčko tady. Yes! Já jsem, Máro, já ti jenom chci říct, že já jsem měl strength a ten tvůj weakness stejně byl tak mocnej, že mě odjebal. Já jsem prostě tím nemohl dávat damage. Poprvé jsem podle mě tuhle debilovinu vyhrál, ale úplně utrpení to bylo. Já nevím, jestli ti to za to stálo. Za co? No za to utrpení ta výhra, jakoby. Ano. Protože můj oponenti tak též trpěli. Já jsem fakt smutný z tohoto. Jako tak veselý bych se nenazval, no, to je pravda. Tak to teď, počítáte. Každopádně dámy a pánové, děkuju za zhlédnutí dnešního videa, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, budu moc rád za like, odběr, po případě odběry na kluky, kteří jsou v titlu. Bylo to vyčerpávající, ale zvládli jsme to vyhrát. Mějte se krásně, ahoj. Čau.